Den Země se slaví 22. dubna a letos připadá na neděli. Pořadatelé, kterými je Centrum volného času Astra, kulturní středisko a městská policie, se proto rozhodli přesunout aktivity na pátek 20. Pro děti z frenštátských škol vyhlásili výtvarnou soutěž na téma krajina s těžbou a bez těžby černého uhlí. Dopolední vernisáž a vyhodnocení všech prací v předsálí kina bude spojena s programem pro školy. Bude tam beseda s Františkem Šulganem, vlastně jako s ochráncem přírody a s Greenpeace, nezávislou ekologickou organizací. Bude to zajímavé tím, že tam bude prezentace jak filmů, obrázků, tak i vlastně samotná beseda. Program pro veřejnost začne v poledne na frenštátském náměstí. Budou tam dva stánky, jeden Greenpeace, zase na ochranu klimatu a proti těžbě uhlí, a druhý stánek bude na recyklaci odpadů. Můžou si to vyzkoušet, dostanou i letáčky a bude jim vysvětleno, jak třídit odpad, i když myslím si, že 50% možná i víc lidí už jako třídí, ale přesto ještě nějaké procento veřejnosti, která to nedělá. Odpolední program bude mít dvě části. Tou první bude slavnostní otevření skateparku, které je naplánováno na 15 hodin. Kromě exhibice tady čekají všechny příznivce koleček soutěže o ceny. Ta druhá část bude na náměstí, ta začne v 5 hodin, kde zahraje divadlo v batohu africkou pohádku přímo na náměstí na pódiu, a potom bude hudební koncert, vlastně jakoby takový hudební protest proti těžbě uhlí. Venkovní část programu proběhne pouze za příznivého počasí. Podrobnější informace o oslavách Dne Země jsou k dispozici na webových stránkách Astry.